Hello všem a vítám vás u svého dalšího videa z hry World of Tanks. Dneska tady máme replay s japonským sedmičkovým středním tankem Chery. Není to náhoda. Vidíte, že mám bodovou optiku, HPčka a hydraulický naběh. Ano, Chery nám má zásobník a zároveň hydraulický naběh. Tak, dnes to duchu, sedmičková hra proti šestka, takže pohodička. Zase říkám, že pojedu doleva, jo? Jedu tam přede mnou. AMDčko 188B a VK 28. Tečka. Pardon. 01 105. Já si říkám, aha. Ale takhle nic semka nejedu, tak. A, svítí lajta. Tak. Tohle byla střela za jízdy. Tohle bohužel špatný. A bohužel jenom track. Jak vidíte, má to malinký zásobníček, 3 rány. Tak. Tady nabíjí nějakých 8,44 sekundy. Co si k němu říct? Je to 75 mm dělo, 130 alfa, 155 pene. A úšťovka je velmi bídná, a to o síle 821 metrů za sekundu. Na goldu. Ty vole, tohle přepínám pohledu, jak vyhazuje. Tohleto. ...186 pene na goldu a 281 metrů za sekundu taktéž, takže vidíme, že tak tady je jeden blendshot, 155 na 186, takže 31 mm není úplně dobrá pene upgrade. A hečka, ty mají 38 pene, stejnou úsťovku a 175 alfu. Tak tady jsem se rozhodl, že budu dělat support, tak výborně, konečně trefá, ale druhá byla špatná a kometák dostal ještě jednu. Téhle bitvě šlo o to, že jsem se snažil udělat třetí mark. A jak podle názvu o krásný blindshot, tak tady jsem mohl poslat ještě jednu. Jak se jistě poznali podle názvu, tak ano, na čirině jsem tři marky udělal. Tohle bylo trošku se štěstím a hned přebíjím. Jo, těch 8,5 sekund je strašně rychlý, takže člověk může přebíjet. Vidíte, že vozím strašně moc apec. Goldový chápeček, pardon, na tomhle buildu. Je to z toho důvodu, že když potkáte devítky, tak je těch 186 málo, ale přece jenom je to lepší než nic. Tak sleduju pudla, jak tam jde. Shitter na středu, čili myslím setter. Vidíte, 15 kucouvačka. Mám tam momentálně HP build, čili mám o 100 HPček víc než normálně. Normálně 1250. Jinak bych tady vozil turbo a tenhle build předělám a rozhodně odendám tu optiku monovou. Tak jejich půdl jede, tak jedna rána, druhá rána, třetí rána. 380, čili jsem dal o 10 celkem low roll, hlavně tou první ranou, pak byly dva high rolly, které už to nezachránili. Jde o to, že tenhle tank má sekundu mezi nábojema, čili během 2 sekund dokážete vyklopat v průměru 390 alfu. Jasně, IS-ko to dá na jednu ránu a mě lépe pancerovaná to dá. Ale o to, že tady tohle prostě je hodně rychlý. Vemte si, že jste v pětkovém matchmakingu a jdou proti vám tři tanky, všechny pod 100 HP, či tak uděláte piu, piu, piu a jsou mrtví, zatímco s IS-ko uděláte bluf. A 10 sekund nabíjíte, než můžete zastřelit dalšího. Jo? Rozhodně nebudu říkat, že tohle kdo ví jak hrdinská bitva, prostě kempy. Avšak s Čirinou, když už jste blízko Marku, vidíte, že teď mi chybí prej 0. Jo, pardon, no, tak tohle rozhodně nesedí, protože ty Marky se berou podle mých aktuálních. M6, o, spotuju Leoše a on mě taky, a kurňa. On tamhle, já tady úspěšně míjím. Škorpion mi dává a já nacouvám přímo do šutru. To mě bude stát asi HPčka od Leoše? Ne. Tak, ale jsem greedy a jdu po škorpíku, já trefím ho jenom jednou. Tak všímám si, že už nemám základní munici, tak nabijím goldovou. Tak krásný track. On netreknu ani na ránu. Sice dostanu, tenhle už to bylo nepříjemný. Ale dostal jsem od té 20 a hned pingu, kterým směrem to přeletělo zhruba, jo? Čili zase komunikace. Teď už to ukazuje, že jsem si zlepšil to, Marky, ale ono to bere tu damage započítanou v bitvě, jo, takže
Čili, jak vidíte, teď to ukazuje 0,03% nahoru, to znamená, že jsem se tohle bitvu dostal na 95,1. Pardon, ale protože je STG cvoká šel svá trošku později, než měl. Pak se probudil, aby koukal na NHL a pak stával poměrně brzo, aby pomohl, aby umožnil natáčení pro tou ulovou kameru na věži smrti. No. Tak, není úplně fit pro dnešek, takže možná budu trošku zívat. Tak, na co mám si semka, co to tady spotnu, tak. Tak, to je 20 věle, jedna rána. Bohužel jsem trefil 34,85 M-ku. Takže velkou ráži už nemůžu získat, což je škoda. Ale přidal jsem další dvě rány do toho. Do té válce. A vidíte, že tady čekám na to, až nepřítel udělá chybu, jo? Do ničeho se neženu, aktivní začnu být až na konci. A musím říct, že ty HPčka se rozhodně hodí, protože z toho HPek není mnoho. Díváme se na to optikou, když proti člověku stojí 75 nebo něco devítkovýho. Ale když budeme počítat s tím, že hrajeme proti šestkám, sedmičkám, jo, kde na metkách pořád ta alfa je kolem 200 nebo je nižší u většiny, tak jako ona je to jedna rána, kterou člověk vydrží víc. A stejně tak se může stát, že tak teď jsme se spolu navzájem s té dvácou, takže já si teď zpomalně uvědomím, že tam bych najel Leovi do rány, tak začínám teď dělat taniny a uvědomuji si, co teď vzalo a to je 20 za pozici. Takže začnu couvat. Zrychlíme to čtyřikrát, protože tady nebude nic záživného, protože jsem se rozhodl moudře, že jestli chci v téhle bitvě udělat marky, tak se musím vrátit zpátky. Takže 34,85 M, která tady kempila celou dobu, píše GG bots a jede do prdele samozřejmě, což jako při situaci, kdy prohráváme o skoro 18 HPček, a oba tak je nejlepší, co můžeš udělat. Tak, komet. Já samozřejmě hledám double bush. Double bush nalezen, tak kometík jedna, kometík druhá. A bohužel vedle. Tak tady čekám, jestli Leo nevyjede, nebo kometík zase zpátky, takže tady čekáme na to, co se stane. Stunner ML odvážně v první linii zabíjí T20, což jako je prostě divný, když Stunner ML je tam v první linii. Leoš, ta Leo, jedna, druhá, a škoda. Ale mě fakt mrzelo, protože přeci jenom, když bych tam dal aspoň dvě rány. Komenťák je tamhle, jo, a jako začíná být lehce nervózní z těch mých spoluhráčů v Pudlově a MC. Špatná střela a jako tady vím, že on není dobrý ten hráč, takže nečekám, že má posádku, aby mě spotl na tuhle vzdálenost. Riskuju, že mě spotne něco co jiného, ale budiš, no. Vidíte, že tu bitvu jsem strašně tahal, jo, jako hrál jsem aktivně, ničil jsem ty nepřátele. Jako, jo, prostě to řeknu na rovinu, tak tady krásně dostal od Mky. Prostě jsem hrál tak, jak jsem potřeboval, aby jsem vyhrál. Abych získal ty tři marky. Klidně bych je prohrál, kdyby mi to je přineslo. Protože to cíl byl získat tři marky, ne vyhrát by tuhle chvíli, což jako sorry, není to nejlepší, není to strategie, kterou normálně razím, ale kdybych chtěl vyhrát co nejvíc bitev, tak nehraju v jeden den 20 her s čirinou. Jako ten tank není špatný, má spoustu chyb, ale prostě jednu, dvě hry si třeba odehrát, ale ne tři. Ne, tři markovat to takhle dlouho. OK. A teď si všímám Leoše. Aha, poměrně pozdě se všímám. Dostávám palivo v koně. Jedna rána, druhá rána, třetí rána. A teďko si pamatuju, že jsem potřeboval ho zabít na to, abych ho dal. Tak a teďko sleduju, co dělá, jo? Tak vystřelený jedna, druhá, je to tam, teď mě trefuje AT15 a já vím, že už
nepřežiju, ale v tuhle tu chvíli píšu F it. 3 marky doma. Ne, nemá cenu si říkat, kdo ví, jak dobrá to byla bitva. Ne, nebyla, prostě jsem odkempil 2800 damage. Tak si to zrychlíme. Štenér Emil tady tancuje ve městě. Tak tady mu najde AT15 Ačko bokem, pošlu mu tam krásně jednu. Tady mu píšu, a jde kepovat. Oh, doktor Max. Cink. A je už je dole, bohužel to stojí našeho život. Mezitím pudl zabil AT15 Ačko, sorry, že jsem to nespomalil. Tak tady píšu, ať jde kepovat, jo. Ale měl jsem obavy vzhledem k tomu, co psal Štíboc, že prostě bude odmítat hrát, jo. Že prostě schválně udělá remízu. Semel Man 2 z JG371. Vidíme, že jako na tom tanku má slušný staty, ale celkově nic extrovního. Tak já mu tady pinguju, kudy pojede. Jo, tady je vidět, že mu pinguju, hej, pojede tudy. Očividně tu pudlík pochopil, protože začal se stahovat, jo, tady. A vidíte, M6, jede, já si říkám, tady je pozdě. Minul ho. Naše 34.85 MK jede. Tak ano, tady jsem chtěl si dát kameru z vlastního tanku. Tak M6 naštěstí není nejschopnější hráč a není to tím, že by byl nováček. Jo. Na tom tanku má 200 bitev a co dokázal je 0,6 svých HPček, čili lehce na půlku svých HPček je schopen nastřílet, jo. Takže dejme tomu nějakých 500-600 demí za bitvu, což je špatný a celkově ten hráč není dobrý. No. Tak tady kouká na 34.85 MK. Chápu, že to chce hrát safe, on je na 3 rány, půjdu na ránu, čili M6 potřebuje víc než to, ne, poměrně do stran. Tak tady krásně pudlík mu dává jednu, nebo to byla 34.85. Dáváme jí druhou a pudlík už jede. Pudlík může na ránu zemřít, si říkám, prostě vypni ten aim. Dobrý. Auto aim vypnutý a teďko dá pudl M6, nebo to bude na 34.85 MC. Ale pudlík to zvládá, píšu good job. No a tím bitva je vyhrána a my můžeme se jít podívat do garáže, protože nemám mody na free kameru. No. Tak a máme tady v garáži výsledky, takže Emečko, několikáté za včerejší večer, 3 marky, yes, super. Pardon, účinná palba a rváč. Když se koukneme na kritičáky, tak jsme Komeťákovi dali pás, Leovi střelce, Skorpionovi munici, palivovku, pás zničený a ještě k tomu nabíječe. M6 přišla o, no, byla poškozený pás, muničák Kromvelíkovi, půdl taky muničák a tady pás trekli. Top největší týmu. 2827 damage, skoro 1300 base expů, od nich Kometák spojenec, jinak tam to tahal AT15 Ačko, Dickermax si zahrál, Leo a pak to šlo trošku dolů. U nás Emil v městě, wow, neuvěřitelný, co tam vyvádí. 3485 MK, jasně, 1600 damage není špatný se šestkou, ale 3485 MK, jo. Já bych chtěl stát shamovat, ale tohle je zasraný klikač. Zasraný klikač to je, jo? Takže proto ho budu stát shamovat, protože prostě jasně, tady může mít třeba lepší staty, ale je to idiot, co kliká a neumí hrát. Můžete se podívat na jeho výkony s tankama, jo? Jak? Jak s E3 nemůžeš mít za bitvu 2 rány? OK, s typem se mu daří nějak líp. Není to dobrý hráč prostě, jo? Půdl se taky zahrál, pak to šlo dolů. No, ten tým prostě nebyl, ale kdyby ten tým byl, tak aby jsem si nezahrál a marky nedal. To je hlavní 41, 24, 23 jsem dost blindoval a střílel i poměrně
Náhoďáky, 1550 na snipenu a 300 metrů, 400, 921 damage. Naestestovaná na 1,9 kiláku na to, a to jsem se točil pořád na jednom místě na bázi de facto. 9000 proděláno, což je mi úplně jedno, protože jsem získal 3 marky na čirině, což jako není úplně sranda, ale spíš kvůli tomu tanku, než by byly ty marky těžký. Jo, 1700 Combine není zas tak těžký, když si vezmu, že se snažím už nějakou dobu markovat T23E3 a to chce o 5 kilo víc, tak to je jako celkem šílený, jo, že to, co chce čirina na 3, tohle chce na 2. A tohle má Alfu 115. A kolik to má peny na goldíku? A to se musíme kouknout takhle do tohohle. No, to má trošku lepší peny na goldu. Ale jako je to kulometík, ale hrozný. Takže lidi, kupujte si oným shopu tady T23E3, ať ho to můžu markovat a udělat o tom videu, jak jsem tak dobrý, jo? Každopádně čirina. To je tank, který se mi nějak už líbil v době, kdy jsem začal hrát, kdy prostě jsem měl japonský metka 2013, možná počátek 2014 a to je dobrý, to si jednou koupím zpátky, jsem si říkal. A když přišli mise na 260, první sada, tak jsem za mise na Štuga dal ty holky semka do posádky. Asi jedna z nejhorších investic ženské posádky v historii Vatka. A když se koukneme na moje celkový statíky s tímhle tankem, tak zjistíme, že jsem odehrál 379 bitev celkem, 158% vyhrál, jo? Což není, bych řekl, tak špatný, jo? I když stejný win rate mám ve 34 stovce, a to si myslím, že je lepší tank. No. Tak je 3 marknutý, ale to je jedna. 1130 průměrný poškození, má 1250 HPček, takže spokojený nejsem, nastřím své HPčka. Většinou obdržím jenom o 50 méně zhruba, o 46, o 44 damage méně, což jako znamená, že většinou těsně nastřílím víc, než obdržím. Maximální damage 3,6, OK. Maximální XP 2000. Vidíte, že to není není to žádná sranda. Ještě abych hrál dalších 30 bitev s tímhle tankem. OK, 16 TPG. Můžu vědět, co za blázna hraje tolik čirinu? Jako je hodně dobrý, to o tom žádná, ale ty vole, takhle hrát čiry, to by mě ani mě nenapadlo. Má jeho markovanou? Má, asi markoval. Jinak se mi líbí, jak už asi 4 roky tady svítí hodnocení hráčů beta. Každopádně, tohle je prostě moje čerina. Když se radši vrátíme na to hodnocení, tak tady máme 60% winrate, čili 12-20 bitev tuším, 140 přežito, 1800 průměrný poškození, 1,1 tisíce expů, 1,25 tanku zničil, jsem to hrál spíš na spojence, no. A 380 assist. Nebudu se snažit dostat tady s těmahle tankama do hodnocení vozidel, nemám potřebu si takhle honit ego. To dělám tady na YouTube, pokud jste si nevšimli. Takže to je, co jsem s těma tankem za tu dobu získal, nechápu, jak si mám Spartana, ale budíš to. Každopádně doufám, že se vám tohle video, jak jsem ho markoval čirinu, líbilo, pokud ano, tak palec nahoru, komentář či odběr velmi potěší, pomůžou mi v růstu. V popisku videa naznete vše potřebné, Facebook, Discord, Twitch, budu rád, když se přidáte k tady mám komunita. A taky když navštívíte mody a skvělou stránku či tak z G, ty vám můžou pomoci se stát lepšími hráči. A e-mailovka 12, styk 12, zavináč.cz je tu proto, abyste měli kam posílat vaše povedené replay nahrané na vod.replays.com. Já se na ně kouknu a když se mi budou líbit, tak je tady zveřejním. Ale to už je ode mě pro dnešek opravdu vše, díky za sledování a u dalšího videa z Vodka, Assassinu či nějaké úplně jiné hry zase někdy. Aloha!